Poslouchejte ptáka a skročte kurdu! Jdeme na oběd! Franku, tohle je Gwenovin z Profilu. Je to kvůli tomu rozhovoru. Dobrý den, moc mě Jsem váš těší. fanda. Děkuju, natáčení jsme připravili na Tady se vystavujete apartmán. nebezpečí. Když skončí tenhle seminář, pane bože, dej soulože, cítím se jak Batman, jak Superman, prostě jak... Bouchač by to mýho akčáku. Kdybych teď odsud vyšel z těch dveří, prošel chodbu a vylez na ulici, za vteřinu bych klofl každou křepelku, na kterou bych si umanul. Vteřina by vám stačila. Přesně tak, lásko. 1 vteřina pohled, chvilka zaváhání. Mrkne na mě, že jo? A je to hotový. Je to tam. Bim, bam, bum. A pane bože! A už vrtím smetákem. Smeták. Abyste si neublížil. To je k posrání. Ty semináře mě vždycky tak nakopnou, protože věřím sám v sebe. Dělám to, co říkám. Já řídím se tím, co kážu. Jako písmem svatým. Díky tomu mi Tágo občas ani nestačí uschnout. A náš tým Meky vyhrává bitvu o pičku. Tak to spustíme. Cože? Vy jste netočili? Tak to rozjeďte, nechápete, že vám tady hážu perly? Nemám tak často péro ve futrálu, protože jsem Frank T. J. Mackey. Uvědomte si jednu věc. Jsou ženský, který mě chtějí zničit. Ne, to snad ani není možné. Jo. Mám to 2krát těžší než jiný chlapy. Když mám zálost na nějakou frndu, tak může znát moje plány a metody. Plány. Jo. Bude mě chtít přechcat. Probere to s kámoškama. Znáte tyhle keci. Frank T. J. Mackey mě nedostal. Není takový hřebec. Takže já, víte, když můžu, když je někde fůra řezivá, tak fajruju. Ano. A dávám si majzla. Ano, Uhýbám Franky, vlevo, já vás uhýbám chápu. vpravo. Chtějí mě totiž Uklidněte dostat. se. Já jsem vám rozuměla. Teroristky, Ano. miláčci, pusinky. Zhluboka se nadechněte a přestaňte vyvádět. Ano, pane Meky? Děkuju. A teď se opřete a připněte si mikrofon, Ovšem, abychom mohli začít. ovšem. Dobře. Napřed se vás zeptám... Ještě okamžik. Vynechal jste knoflík. Děkuju. Tak se ptejte. Máš na to. Seš sekáč do ní. Dělej, jdi na to, jdi na to.